Dneska zveme Into the Pit, Five Nights at Freddy's, takže... Ja. Into the Pit, Mega Cat Studio. Nevím se, jak jsem to dostal. 2 to. Poprvé hraju. Nechám to takhle. A víš co, Juba? Ty to není strašidelnější. Rok. Stage. Sure.
Takže jsme se to nebejí. Ooo, mě říkal stáž, že to musím oddělit, je. O, během. Ne, to je už to identifikace. Ne, ne. Yeah, this is...
my turn. Here we go. Alright, let's go. Okay, let's see then. Short pause, replays. Actually, sure. Chip, walking away, chip. Is it the video? No, big deal. Quest, don't get couch. Executed. Achetez ma voiture. Good. Yeah. Ah. Big deal. So big deal. Did you guys say you find someone to hide? Don't. Okay. Oh, I'm the suit. Squad. Oh, I have 16 abates. I feel it. Appreciate it. It's me.
Yaşı da köy Kesinlikle. Söyleyemedin ama. Kıyamadık. Here's a Jenny.
Rayon. Tohle je basement.
Let's go cheer something. So am I here and there. Yay, Bonnie, Felicico. Maska. Dobře. To tedy... Jo, ale bude nežíhání. Další baterka. Máme dvě. To je se asi taky. Kdybych šel teďka vedle. Tam. A co?
Ne, vyši. Žiň se. Dobře, vím jak ani. Takhle, co zkoumám? Žil. I... Ne. Nej. Že i čo je jen to, že jo. Tak jak se... Kontaktivist. Jak se dělá? Chceš, piku? Kontakt. Buď ticho, Merere. Buď ticho. Thank you.
Buď ticho, medvěde. Buď ticho, medvěde. To tady musí vejít. Buď ticho. Tady musí vejít, když je to jasný. Jo. Jestli jsou
stay right. The movie.
pizza je, that's what I mean. Že jako umím pustit? Jo, to. Zdupit, ne? Ventilace. Ne, to nebylo. Pět. To by nikde jinde, já nevím, kde to bylo. Patrý, pane, jo. Čemu by tam bylo? Ne. Osváre, ty dobře už budeme. A. Ah, už tem. Ah, bude to zrušený. Tady to je. Yes. Thank you.
pracuje v centru. Aha. Jusen. Hej, máme objektiv. A farm we can try Granky. Nějaký tu, takže tu kills potřebujeme. Skvělý. Vždyť si se nějak tu kills. Nemůžu dělat tím, ale? Je mi to možná šlo, ne? Vej. Momentáři tokeny, patéky. Okay. To go with
mě se ulašuje, zatím čus. Tomorrow is so